Gorenje představuje novou generaci sušiček. Intuitivní uspořádání ovládacích prvků. Dokonalá ergonometrie tvarů ovládání ještě více usnadňuje. Méně časté vyprazňování díky velkému objemu nádržky. Nejčastěji používané programy jsou zvýrazněny blízko hlavního displeje a umístěny na prvních pozicích pro jejich snadnou volbu. Navíc si můžete zadat svůj oblíbený program či vybrat z nabídky speciálních programů sušení. Senzocare. Styly sušení plně přizpůsobené vašim potřebám. Gorenje. www.gorenje.cz